Dobré. Hlavní nádraží, Ostrava Svino, Ostrava Hlavní nádraží a Pohumín, kde svůj jízdu ukončí. Rádi bychom vás upozornili na možnost zakoupení 24-hodinové jízdenky s volitelným začátkem platnosti na městskou hromadnou dopravu v Praze nebo celou síť pražské integrované dopravy, a to u našeho palubního personálu. Bližší informace o doplňkových službách a přípojí naleznete v palubním portálu, ve vlakovém průvodci a nevám je ochotně sdělí palubní personál. Děkujeme vám, že využíváte našich služeb a přejeme vám příjemnou cestu. Ladies and gentlemen, we welcome on board the Supercity Pendolino train. Passengers who have got on at full end. Our train will stop at Praha Sicho. Takhle. Jo, jo, to není jasný. Vypadá jako... Olomouc, Hlavní nádraží. Jo, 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 chápu, chápu, chápu. Správně. Ostrava, Hlavní nádraží and Bohemian, where it will terminate. We would like to draw your attention to the option of buying advantageous tariff tickets for the Prague Public Transport or the Prague Integrated Transport. Through our cabin staff, you can get tickets with 24-hour validation with an optional start of validity. More detailed information about the complimentary services and connections can be found on the onboard web portal, in the train guidebook, or simply ask our cabin staff. We thank you for using our services and wish you a pleasant journey.